Mladý muž, za kterým se jedeme dneska podívat, je opravdu speciální případ. A to tak speciální, že jeho ošetřující psychiatr říká, že se nikdy s ničím podobným nesetkal, dokonce ani v literatuře. A Míšova zvláštnost je v tom, že jeho autismus je doprovázený tak obrovskou nutkavostí k sebepoškozování a k agresi, kterou on nedokáže vůbec vůlí kontrolovat, že on musí v podstatě žít v permanentní fixaci, což vytváří velice speciální situaci pro jeho rodinu. A ta druhá Míšova zvláštnost spočívá v tom, že mluví, dokáže se s námi dorozumět, je si vědom toho, co se děje a má smysl pro humor. Ze začátku ten vývoj byl poměrně v normálu. Míša jezdil na autíčku, snažil se lyžovat, jezdil na kole. Postupně se začaly problémy zhoršovat, údery hlavou. Pak jsme začali používat ochranou helmu. Přesto, že jsme se snažili prostě ho držet v bezpečí, ty úrazy tam byly, nějaký modřiny, vyražený zuby, než se nám podařilo vychytat všechny tyhle věci, až byl na vozíčku, fixovaný ruce, nohy. On to sám požadoval a cítí se tak bezpečný, kdyby to neměl, tak si ublíží hodně. Když takhle třeba začneš bouchat hlavou do země, co se to v tobě děje vlastně? Napětí, je to jako nutkání, jo, po celém těle. Ale mně se to připadá, že se to děje furt. Jako elektrické, jako myslím. Jako elektrický napětí. A když do mě letí, tak to vydá velkou ránu. Jasně, tomu se nedá zabránit, to je jasný. Ale Míša je zcela unikátní v tom, že je tam agresivita, autoagresivita velice silná, ale Míša má na ní náhled. To znamená, řekne, nedávej mi to se, můžu se uhodit, nechoď ke mně blízko. Když vám něco udělá, on se potom omluví a je mu to líto, ale nemůže si pomoct. Čili jsou lidi agresivní, ale jsou mentálně hodně dole. Nejsou takhle, že by dokázali číst, rozumět světu, mít svůj vlastní humor. Časem jsme dospěli k takovýhle helmě a to je umělecký dílo, to je tak moje chlouba. To je umělecké dílo Jiřího Pouska. Protože když spí, tak má ty takhle připoutané ruce vlastně těma krabinkama k tomuhle a má nasazenou helmu a takhle zabezpečenou. Čili když se chce bouchat, tak se bouchá jenom z téhle vzdálenosti a je připoutaný k posteli. Stalo se někdy už, že jsem tě špatně připoutal? Ne. Nestalo. Nebo já jednou. A co se stalo? Že se vyskočil. A to byl pak fofr, viď? Je. A tady zrovna uvidíme za chviličku takovou věc, kdy jsme natáčeli a trošku jsme zapomněli na bezpečnost, jak tam se vyprávěl a už měl poslední karabinku. Já jsem odběhl k tomu, ke kameře a on to využil, odepnul se a už by skákal na zem. To je pravda. Že to umí jenom Michal Fousek. Tak je to dobrá. Že jsme spolu vyrůstali, tak samozřejmě už od toho dětství, tak jsme to tak měli, takže jsem se jako postupně na to zvykal, že jo. A už jako, už jsem to bral jako součástí jako života. Takže nějaký extra problém s tím jako nemám, že už jsem byl zvyklý na. Ale musíš uznat, no pro mě to bylo těžké vlastně, jako ty emoce tady rozjitřený byly častokrát, že jo. To bylo asi pro nás pro všechny nejtěžší, protože nevíte, co se bude dít, nemáte na to trpělivost, nevíte, jestli je to zlobení nebo postižení, dojdou vám nervy, dojdou vám síly, vypěníte, ať vidíte, že ty děti, ať už Míša nebo Kuba, to vnímají v ostře. A nevyznají se v tom, bylo jim 5, 6, 7 let, jo? Jo, a u mě občas taky pění nervy, občas. Občas. Taky. Každým občas. Míša je takový, jaký je. Tam nezmůžete. Ano, má léky, které určitým způsobem korigujou chování, ale všechno, pokud je nějaká krize, tak je to o těch lidech, kteří
a mu asistujou. Špatný zabezpečený, špatný úchop při tom přesunu. Musíte vědět, kdy podat jakou informaci a jak zaobalen. No, protože když na ostro řeknete některé věci, tak to vyvolává afekt. Ne, že bychom Míšu nechtěli doma, vůbec ne. Ale kdyby se cokoliv stalo, tak kam by Míša šel? Do ústavu nebo do nemocnice, kde by mu dali uklidňující léky a koukal by do stropu. A zrovna u Míši, který má tohle vnímání světa ohromný, tak je to strašná škoda. My máme obrovskou satisfakci, i když je s ním spoustu práce, tak je s ním spoustu srandy, užijeme si, jo, co jeho napadne, jak se prostě bavíme. Čili ano, nám chybí zařízení typu, kde by ho pohlídali, nějaký stacionář, kde bychom si domluvili, ano, zítra od 5 do 9 může tam být Míša, může tam být přes noc, s manželkou půjdu do kina například. Rodiče tě mají rádi s tím napětím, no, to je úžasný. No, to nemůžu, ale mamka s tátou už vypadá, že už jim dokázají nervy a síly. Docházejí vám nervy a síly už? No, jenom někdy, veď? Když je toho moc, toho napětí. No, když se to sejde, no, tak. Co je na tom nejtěžší? Bezmoc toho, že... Jsem úplně bezmocnej. No, že se mu nedokáže pomoct. A jako ještě dobrý je, když by ubližoval okolí, ale když ubližuje sobě, tak to je prostě úplně to nejhorší. Michal by potřeboval, aby sociální služby u nás dokázaly nabídnout individuální péči podle individuálních potřeb, protože ty jeho jsou skutečně velice nezvyklé. Míšovi rodiče hodně trápí, že v Česku v podstatě nenacházejí sociální službu, která by se dokázala o Michala postarat způsobem, jaký potřebuje. Prozatím se jim nepovedlo objevit žádnou takovou službu a mají trošku strach z budoucnosti, co bude, až třeba nebudou mít na Michala sílu, nebo co bude, až budou staří a on vyroste.